se nikdy nenačte zle. Ale co, takže já vás vítám u prvního let's play na Lara Croft a také zároveň prvního let's play na tomhle channelu. Co bych chtěl tady asi dělat do budoucnosti? Chtěl bych natáčet nějaký hry, popřípadně nějaký, nevím, nějaký kraviny tady prostě dávat. Tohle jenom tak, aby se jenom vyblbl. A zároveň to je z toho znudí, že nemám co dělat a takhle. No nic, takže můžu načít. Tohle je můj, nebojte se, tohle není můj nejlepší účet, co jsem kdy měl. Ale já bych si změnil textury, protože se mi to šíleně, ale fakt šíleně. Ne. No nic, tak Bandicam asi nebyl zrovna nejlepší nápad. Počkej. No. No nic. No, ale laguje se to je pěkný pořád. Takže mimochodem tenhle účet jsem si založil před pár dnama, jo, takže na něm nehraju zase jen tak. Hraju na něm asi tak celkem nějak 30 hodin mám nahraných. Nějak tak. Zabijeme tady toho. Simon. Je Simon po Simonovi a já bych chtěl jenom, no, mohli bychom si dojít pro nějaké úkoly. Mimochodem tohle video bude mít nějak tak přes 5 minut, ty vole. Kdybyste se dívali, co to, jestli to u vás jde slyšet, tak to je jenom moje SMS, jo. Protože já jsem hluchý, já někdy z nás slyším. Jako jste to slyšeli, jo. Už třetí. To už po třetí, jako zase šílený, zase někdo vzal mobil do ruky. Mě zajímá, jestli tohle vůbec, jestli to bude dobře vyrenderovaný nějak. No nic, no mohli bychom se taky trošku. Stůj. Super Engine se taky nechce repairnout, že? Dělej. Mimochodem, kdybyste se divili, proč nemáme jako tak automaticky nakupování a tohle, tak protože já jsem si chtěl koupit naše letonky a takovou tu konfiguraci, jenže já, dement, ano, jsem si to prodal a pak už co? Ne, já jsem to pak už nevydržel, že? Že já si zatím pro úkol, pak se vám zase ukážu. Že tohle je nekonečný. Ježiši. Kouzíček. No, konečně, takže po půl hodině, mimochodem, na tomhle účtu mám 6 trojek. Zatím tady nemám žádného avoka, nebo tak nějak se určitě nemusíte bát. No, takže tak až potom vezmu. Big point. Jako vážně. Jsme nepřátelské hráče. A máte tam prostě jedno, že máte zničit. Tam prostě v levelu 8 nebo v 9. No v 9 levelu. A vám to ukáže za to v 50 účka. Jenže tohle, pozor. V tomhle máte zničit na mapě 2.4 nebo 3.4. Řekněte mi, že jestli plníte ty PvP úkoly, tak mi sakra vysvětlete. Proč? A když tam máte třeba zničit toho jednoho, tak stejně budete lovit jen na té mapě. Jako já to fakt nechápu tohle. No nic, já si to vezmu, protože za to 1000 účka. A jelikož si šetřím na další LF3 a chci mít modrý. Či za 100. Hele. Big point. Sorry, ale asi ti budu muset říct, že jste to další SMSka. Asi vás budu muset říct, že jste to trochu přehnali. No a jednou zase, že já teďka. Fakt jako, čekej, moderní umění, něco zlodějní umění, loutkaře, no nic, takže ten PvP, já si nemám nejradši PvP úkoly. No nic, takže co asi, tak já asi letí, já nějak tam podjabě. S municí na tom nejsem moc dobře, i když, a tam asi 4. Počkej, to bude 2000 souček a pak si nějak našetřím, když tak při nejhorším by. No, prostě si nějak našetřím pak na tu LF
trojku, těším se, že budu mít strašně modrý. Teďka si to vrážím do letovnu, protože jestli s tím trošku umíte, tak víte, že pak to dává větší damage, když jsou větší levely. No, aspoň si to myslím. Aspoň jsem, doufám, že jsem to pochopil dobře, co to psali na tom foru. Ale hele. Hele, takže... Exploze. Žádné. Nízké. Střední. No. Je to lepší. Jasně víte dobře, tak Benticam to pěkně zpomaluje hry, takže se teďka nedivte. Ježiši, tady nikdo není. Ale tu 1000 koučka prostě chci. Ach jo. No. Zničíme hráče, ne, já půjdem. A to ukončím, protože ono to už nějak přes 6 minut a prva. Já taky nemám nejrychlejší YouTube na světě. A nebo když je to tak první video, tak taky nemůžu dneska natáčet od začátku hodinový video a takhle. No, jestli vůbec budu. No, i když mě by ne, to zase nic není. Kolik máš nemáš ani irise. Nevím, jestli. Dobré, pojďme moji taktiku. Letíme do prostřed mapy. Naše taktika nevyšla, takže asi půjdeme na Ejco. Počkej, oni končí za chvilku aukcíčky, že? Kolik máme kreditku? Mohl bych něco zkusit vydražit. Super, takže jsem mi to sekla. Ale víc jak normálně. Vládíš ještě s Benticamem. No nic, tak já letím asi na Véru. Ano, ještě není ani YouTube channel udělaný, já se to zaprvé dělám. Koho tohle baví? No nic, já se vám ukážu až potom. Už jsme skoro uprostřed mapy. A já tam hrdiny letím. No, teďka se jenom, jaký no, že 3, ale mega, na pohodu. Co tohle? No, jelikož, jak jsem vám říkal, že jsem to několikrát projel. Tohle nikomu neuškodí. Nebo víte co, já pak vám můžu říct a jedný takový mojí taktice. No, takže jsme vyletěli. Jak říkám, maximálně několik minut. Prosím. Svině, ty vole, ach jo. No nic. No takže letíme na prostřed mapy a... To je dost rage hra, co si myslím já. Že to Big Point trošku nedomyslel. A mi jako chcete říct, že tady už nejsou žádní hráči? Nubr, volen. Rupneš, kamaráde. Piunk. Aha, to je 2-3, prdele. Jak já nenávidím tohle. Jdeme do hangaru podívat. Six, ježiš. Některý jména jsou fakt ohavný. I když to moje taky není zrovna nejlepší, ale... nice. Takže, jestli na mě začnou šít. Ne, tak hej tu. Borec, congratulations. Jdeš do slabší kupé, kámo, Borec. Sice tady nevím, co tady dělám, ale... Vlastně já vím, co tady dělám. Co tě zabít, i když na tebe asi nebudu mít, co? Možná kdybych vypl nahrávání. No nic, tak já to schválně ustřihnu přesně na 10 minut. No, přesně ne, ale... Tak. Takže doufám, že se vám první let's play nebo tady tohle nadačko líbilo, takže hráče jsme nekřupli, ale jenom jednou.